půjdu po ulici, koupím si pizzu, budu mít nějaký bílý vršek nebo šaty a ta pizza mi spadne na ten vršek, že jo. Takže půjde kolem kámoš, já mu řeknu, ať mi počí tričko a udělám z toho nový outfit. To je super, ne? A kde asi vezmeme kompars, ty chytrá? Víš, kolik by to stálo? Zapomeň. A ty bych byla hlavně nadšený, tam bude běhat na hlavě, na hatej, ne? No a určitě to bude já můj kluk, takže určitě ne. Tak když bude teplo, víc. Když bude teplo, tak já mu dám svoji péřovku. Tak nic. Tak to se nevymyslel. No a taky nezdá teda. No jak by se to vymyslel, nebo jako, jaký je vlastně to zadání? No. No máme prostě natočit videa a ta kampaň vystihuje, že můžeš použít módu na všechny příležitosti. Použiješ tu věc, každodenní věc, kterou nosíš prostě a máš ráda. Yeah. Jaký nápady? Holky, poslouchejte, já jsem to vymyslela úplně nejlíp, jo? Budeme točit tu tvoji late night show, nebo jak se to jmenuje? Sunday night show. Sunday night show. A jak po tobě všichni chtěli, aby se slíkla, tak se konečně...